Uga čaga uga, zabijte kobru. Žábková, zab kobru. No, ne, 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 Hongabe, Hongabe, Hongabe. Oh! Ne! Ne, vole! Zdrhej! Zdrhej! Dřevěná noha! Zdrhej dřevěná noho! Hongabe dřevěná noha! Víte, já jsem mu dal přezdívku dřevěná noha. Ačkej, ne, střílej. Jo. To mě štve, že nemůžete dát střílet, i když není v dosahu. On má IQ, no. Ne, Hongabe! Nestřelejte na Santiho! Santi, pojď sem, pojď z boku. Shite. Staré pokousání panter, to je v pohodě, 21 hodin. Luke, kdo ho trefil? Přiznejte se, ghoste. Kdo je nejrychlejší? Zachraň Hongabeho. No jo, Hongabe je náš nejlepší doktor. Fuck me. Umejte ho! Tak, budeme mít panteří stejky. Děláme z toho zdravotnickou postel. Shite. Ne, Hongabe ne. Hongabe je naš, jako, fakt taše nejlepší. Počkej, Santi ještě. K.O. Jo, ona si šla lehnout k sobě, okej. Okay. Počkej, uši, vole, ne. No počkej, Boraxis je vlastně to. No, ty si běž to. Kde je Boraxis? Kde je Boraxis? Tady, pojď sem. Nebo spíš pojď sem. No, to bude ale trvat dlouho, než on tam půjde. 5 hodin. On má ještě špatnou manipulaci. Manipulace je... Manipulace je vlastně... Kde to je? Tady to je. Manipulace je to, co vlastně dělá, že jo? To znamená, když bude stavět zeď, tak ta zeď prostě bude stát za prd, protože má, nebo může selhat, to znamená, může selhat i při ošetřování, vzhledem k tomu, že má manipulaci jenom 11%, tak předpokládám, že to bude velice špatné. To znamená, naše nejlepší doktorka je v současnosti uši. A šestka je dobrá, OK, šestka. Prioritně ošetřuj, svlékni, nesvlékej, to není potřeba. Ty můžeš jít ošetřovat Santiho, Santi je... pohodě, to je jenom lehce pořezaný. Ho škrábl ten šíp, to. Ještě, že nemáme otrávený ty šípy. To by bylo docela blbě. No, ale přišli ty kráso. Jak jsme na tom? 47%, to není dobré. To není dobré. Domtore, jaké jsou ztráty? Hongabe. Hongabe je na tom velice bledě. Po útoku Pantera. To je špatné. Santi to schytal od vlastních, ale to je škrábnutí. A jeřábkou Boraxisovou pokousal Panther lehce. Ale to se dostane. Jo, a trvá to taky dlouho, evidentně koukám. OK. Jenže problém je, že Hongabe je naše nejlepší kolonistka. Umí všechno.
Dobrá. A už jde dělat co teďka? Už, jo, Řábek. Braxisová paráda. Všichni víme, že jsi nejlepší doktor všech dob. Ty jsi ale nebyl doktor. Ukecanec, ne? Ukecanec nebyl doktor přece. A ty myslíš tu amputaci, co jsi prováděl? No, to jsi teda nejlepší doktor. To je fakt. Tohle odneste, protože tady se nedá chodit pořád. No, aspoň jedno odneste, tak. Jednu řadu. Ho budeš ošetřovat a selže ještě, ne? Dobrý. Dobrý, v pořádku. No, tak to bylo trošku nepříjemné. Tak to byla na závěr taková nepříjemná situace. Skvělý, takže jsme přišli o jednoho kolonistu víceméně, Boraxis. Je na tom tak špatně, že... Hele, ono se to zlepšuje, ale... O, ono se to zlepšuje! Aha! Tak to je jiná, dobrá, já myslím, že to tak zůstane jako blbý. Ono se to zlepšuje časem, dobrá, on se zotavuje. Tak, aspoň že tak. Ale Hongabe na tom blbě teďka. A to přežije, jen snad doufám, že nebude mít trvalý následky. Jeřábková, to je v pohodě, a to samý Santy, takže snad v klidu, no. Had, no, kobra nám tady dělala, zabila nám Eleanor. Koukám, že Tommy nemá moc štěstí na ty kolonisty ani na jejich inkarnace, protože vždycky krátce po tom, co si někoho pojmenuje, tak zemře. Dobrá, no, tak to bylo... A přišli jsme o Panther, ano, Panther nebude. Tak to vypadá, že jsi z tebe stala holka pro všechno. Ale ne, ale zase, tak na druhou stranu, jako... Ty máš... Zemědělství, tam se zhodně teda z dvojky na pětku už za dnešek, takže super. Zvířata na desíce, střelba, umíš lovit, že jo, tak dobrý. A lékařství, tak taky dobrý. A jinak nic, no. Jinak nic. Jak jsme na tom tady? Jsme na tom tady docela bledě, co? Jeřábkovou pokousal Panther. A to je v pohodě, Jeřábková je v klidu. Santyho jsme postřelili my vlastně lukem a Hongabe na tom velice špatně. Hongabe byl zmasakrován, když se snažil ochočit Panthera tady, tohle v mrazáku ho máme. Já nevím, jestli, proč tomu furt říkám mrazák, když je tam 17, 18 stupňů, tyjo. To není mrazák, to je... Je tam teplej, jsi venku tady. A... Tohle, tyjo, sakra... Mně by se docela líbilo, kdyby oni přidávali jako malý peče. Kdyby prostě... Tohle si to myslím, že nemůže štvát. Štvát jenom mě. Že se to furt skládá, že to musí vždycky rozložit. Kdyby byl takový malý peč. Pár kilobajtů, hezky jenom to tak updateovat a fungovalo. Nic. Že divočáci na tom úplně nejsou nejlíp. Jsme na tom docela špatně. První ztráty v podobě Eleanor, naší kočičky. Tu zabila kobra, která je zde, tu jsme umlátili pak. To byl počátek. No a pokračovalo to tím, že Hongabe se pokoušela tady ochočit, někde tady, ochočit Panthera. Říkal, že to byl skvělý domácí mazlíček. A ono se jí to jaksi nepovedlo a Panther na ní zautočil a Hongabe nám skončila tady na jednotce intenzivní péče a je docela na tom špatně. Jeřábková se Santym se jí pokousili zachránit, nebo zachránili, vlastně taky utrpěli lehká zranění, tak snad to bude v pořádku, no. Ahoj paladine, vítej. Ježík se nám prochází ve skladu. Takže naše nová kolonistka, nebo nová, no, taková jako novější Ushimisako. No nemáme moc jídla, potřebujeme jídlo, aby nám někdo udělal.
Oni jdou jíst, ale že by... Že by nám odnesl někdo tu číču a tu kobru. Co jde dělat? Odpočívat. Prioritně přenes. Prioritně přenes. Děkuji. Děkuji. Hele, Honga by může opět chodit. To je krásný. Odpočíváš do uzdravení, tak. Já se obávám ale, že Hongabe bude potřebovat tolik léků, že my nebudeme mít... Ušítě jde na krmit Hongabe. Mimochodem, jak jsem sledoval ta videa na YouTube, tak v jednom z dřívějších streamů si dokonce žertoval, že pošleš kočku lovit hada, tak by to přišlo jako takový vtipně krutý osud. Když si hora došla k Mohamedovi, no. To jo, vidíš, to jsem si ani neuvědomil. To jsem si ani neuvědomil. My tyhle predátory musíme lovit, no. Primárně, protože oni jsou schopni na nás zautočit. No tak, jako hada sama od sebe nevezme, kočku sama od sebe nevezme, ale pro želvu sem jde. To je naše noční sova, uši misako. Na to zrychlím, protože nemá cenu. Tady. Hongabe pozdravil. Pozdravila. Hongabe vtipkuje, tak je jí dobře, to je super. To je super. Tak je na tom. Už je to lepší, už je to lepší. Ono je 49, ona není úplně nejmladší. A uši... Ty, mohla bys pak prioritně přenést tyhle ty věci, ať si tam nebrzíte, děkuji ti. Ono, zase k těm prioritám nebo k těm činnostem, já to dost hraju teda poslední dobou, jsem si tak jako uvědomoval na to, že je nechávám dělat, ať dělaj prostě, že jo. A pak říkám, nedělej tohle. A zapomínám úplně na třeba takový to, že můžu dávat ty priority, ať to prostě, že manuálně můžu navádět, ať něco dělaj. To moc často teda nevyužívám teďka a je to teda asi škoda, měl bych častěji. Santi se uzdravil zcela, výborně, a hnedka jak rychle jde k tomu výzkumnímu stolu a jde zkoumat, co jde zkoumat? Elektřinu. Tak se hlavně tady, než žádný šok. Recenza. Ahoj, poradíš mi, jednou jsem hrál v horách a měl jsem mapu uzavřenou z dvou stran, nevíš, jak takovou mapu najít zase? Ahoj, tak to teda nevím. Tohle je moje druhá kolonie. Po 105 hodinách hraní téhle hry, tohle je moje druhá kolonie. V horách jsem nikdy nebyl, takže netuším. Bohužel. Ale třeba jsou v chatu, no ne třeba, určitě jsou v chatu chytřejší a znalejší a zkušenější hráči, než jsem já. Takže ti poradí. Hele, nebudu ona netrénovat. Braxis. Ne, on má infekci do prkínka, do pravý ruky. Počkej, Borak, počkej. Jo, dobrý, 8, fuj. Už jsem se lekl, že tam jde někdo, kdo tam nemá co dělat. Hele, dá se nějak zajistit, aby to jídlo nedělal, aby dělal prostě z masa. Když tady není příkaz na porcování. Jak mu můžu dát?
Zkušenosti, zkušenosti, jakého věku jsem tak mohou dožít. Hele, nevím, zatím mě na stáří nikdo neumřel, takže ani vlk. To se blížila v minulý kolonii, ta Delilah, tý bylo 8 a měla věk 8, takže, nebo mají věk průměrný, nebo co tam bylo. Jak můžu udělat, aby on prioritně naporcoval tyhle ty parchanty? Nebo aby prostě využíval maso na to prosté jídlo? Protože na to prosté jídlo... Já můžu jedině udělat to, aby nevyužíval rostlinné produkty. Ale já chci, aby využíval rostlinný a zároveň maso na dohromady. Že on tam bere z jedné suroviny. A on možná bere jako jednu surovinu, jakože rostlinný produkt, jako jednu surovinu. Takže to je jedno, že bere rýži a dohromady brambory, ale bere to jako jednu tu. Že by? Ne, že on vaří, on jde vařit prostý jídlo a jde si pro rýži a jde si pro brambory a z toho udělá prostý jídlo. A já chci, aby si vzal třeba rýži a maso, respektive aby teda naporcoval tyhle ty zvířata, udělal maso z nich, to jako první věc, kterou chci, aby udělal, ale tady není priorita žádná na to, tady jenom, aby to snědl. A druhá věc je, že chci, aby si nebral rýži a brambory, ale aby si vzal třeba rýži a to maso, že jo, a udělal to z toho. A na co to potřebuju? No, aby to maso, protože to maso, ty zvířata, to chci zpracovat, oni zhnijou. To chci zpracovat. Chci, aby měli pestrou stravu. Co o ně dobře starám, ne? Tak třeba vytvoř další úkol, aby dělal prostý jídlo a povol mu pouze maso. Je na to priorita, ale musíš kliknout na stůl. Čau, Darlone. Kliknu na stůl. A na co je priorita? Kde je priorita? Provádět. Tady není priorita na to, aby to prováděl poloměr. Ale počkej, tohle co? Co je tohle co? Jo, tak. Oh, OK. Cool. To jsem neviděl. A... Oh, to je taky dobré. Čau, Dané, nazdar. Přestávka po splnění poptávky. Ne. Stavu životnosti, ne. Hledat všude, nyní máme 3 z 10. To je akorát nastavení, provádět do x kusů, každý pracovník, povolená dovednost vaření, odnést do nejlepšího skladiště. Hele, to je dobrý, to jsem... sakra, to jsem... Počkej, dá se to? Fuck, já chci jenom... Jak označím jenom jedno... Tak, kurá. Tady to není. Tam je, tady... Můžu vybrat skladiště, do kterých ho chci, aby to odnášel, což je super. Proč to není tady? Já chci, aby tady bylo taky, že to, co sklidí v tomhle políčku, odnese do skladiště tohohle. To, co sklidí v tomhle políčku, odnese třeba do skladiště, který bude tady. To jsem přesně potřeboval v té minulý kolonii pro to seno. Aby prostě z políčka A odnášel seno ke všem zvířatům a z políčka B odnášel seno do té králíkárny, co jsme tam měli. Prostě jen zakaž ty suroviny, které nechceš, aby používal, což je de facto lepší, pouze povolit ty suroviny, ze kterých to jídlo. To jo, to je jako, to jsem, to je jasný, no, to jsem tak jako, tak nějak uvažoval nad tím, ale spíš teďka jako, jak ho přinutit, aby naporcoval tohle. Kobru a, budeme mít kobří kebab, budeme mít kobří nějaký špíz, uděláme si kobří špíz. A já to vím, že můžu nastavit, co se v kterým skladě... Tej, Ricenzo, neřeš, to se týká starého let's play, to bych půl hodinu vysvětloval tady něco, co je zbytečný vysvětlovat, ale to s tím nesouvisí, co můžu navolit ve skladišti. To je úplně něco jiného.
A... Neudělá. A máš na to ten úkol? Zpracovat tvora? Máme zpracovat tvora? A nebo... A... Vole, já na to furt zapomínám. To je přesně... Si vybavuju z prvních 10-20 hodin, kdy jsme hráli podivný parchanty, tu kolonii. Tak jsem taky řešil tohle a pak jsem... No jasně. Musíš kliknout na stůl a já furt kliknout... Já nevím. Mně přijde... Bych to možná udělal v obojí. Hele, prioritně to naporcuj. Tak. Deja vu. To samý jsme řešili u podivných parchantů. A myslím, že víc než jednou. No, na stůl, no. Já vždycky klikám na to zvíře, já nevím proč. Mě to prostě táhne vždycky jako kliknout, jakože naporcuj tohle zvíře. A ne jakože klikni na to, naporcuj jakýkoliv zvíře chceš. Ano. Ježíš, kam jdeš? Je to taky zdravotnická. Jo. Tady má asi větší klid. Tady, u sebe. Nebo to není jeho? Nevím. Hele, Jeřábková se uzdravila výborně. Má malou bolest trošku, ale to má asi z toho starého střelného zranění. Tak, napapej se, jak to jídlo vydrží. Ono se totiž u toho resetuje vždycky ta trvanlivost. Ten mrazák budu muset představit někdy, ale... Ako dneska se mi do toho asi moc nechce, hele, abych pravdu řekl. Dneska jsem takovej, že se mi nechce úplně moc nic vymýšlet a předělávat a dneska mimochodem poslední den v práci byl. Takže to bylo taky sranda. Potřebuji ten léčivý kořen, 56%, 63%. A mám taky, jo, a zasadíme si novej. Protože... budeme potřebovat. Chtěl jsem. A nemám nikde tady. Tady mám. Ty vole, tady máme. Kde to je? Tady. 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 Tam možná budu chtít stavět něco, tak to zatím... Zatím to uděláme takhle. Uděláme to fakt jenom na tom. Tak. Jenom takhle to uděláme. Dobrá. A dáme ti tam tohle. Tak. Hele, Ježík chce pomáhat. To je krásný. Ježíku. Tak hlavně, že jsem mu zadal, aby odpočíval až do uzdravení tady. A... Ne. Že by? Ne. A... Noob. Santi. To ti bude trvat docela dlouho, si myslím, než to vyzkoumáš. Tak, já potřebuju, aby máme vůbec stavaře nějakýho teďka, stavitel Hongabe Ghost. Ghoste, co děláš, kde je Ghost? Tady, co děláš? Modlí se. Jo, oni mají pauzu, oni mají relaxační období. Tak, relaxuj, pomodli se a jak to, tak víš, tohle jen to dělat. Tak. Čau Martine, nazdar, vítej. A kolik máme dřeva? 147. Takže budeme kácet dříví. Klasika. Tady mám nějaký. Tak. Praxis nám bude zasadit. Zasadit léčivý kořen. To by mělo být poměrně rychle. Tohle sklidíme. Jen ty bobule, ať mají hezkou pestrou stravu.
Recenze přečetl, ale tak nějak je mi to jedno, takže nemusíš mi říkat, jak to mám hrát. A když je budu vidět, tak se zeptám, jo? Děkuju. Hongabe je velice taková, řekněme, pacientka úplně nehodná. Odpočívej do uzdravení a ona si jde zahledout zpátky sem. Jsi vytvářel kmen, tak využíváš náhodné generování nového člena, tak se mi povedlo sestavit pětici, že jsou dvě dvojice sourozenců a dvě dvojice milenců. A jsou tak vzájemně provázaní, že to třem dává dva bonusy, milenec a sourozenec, a u dvou je jen jedno. Musím uznat, že jejich spokojenost je pro mé klidné hraní ulehčující. Ale tak my jsme taky docela provázaní a to jsem to ani nějak jako nechtěl, protože vem si, že Santi je brácha Hongabe, Boraxis je manžel Jeřábkový a bratr Ghosta. No, takže, jak je to? Boraxis a Jeřábková jsou svoji, Ghost je bratr Boraxise a Santi je sourozenec Hongabe. Brácha, akorát uší nám tady nějak jako, to je takové šesté kolo u vozu. Nám házej šutry tady do toho. Už jste to zasadili, že si tady, no skoro, něco málo. Hele, Braxisi, ti nechci kazit, a vy máte relax zase. A vy má nějaký relaxační večer. Ghost se jde napapat. Ghost se jde napapínkat. Lovec nemá střel do zbraní, který je lovec? Hongabe, dítě! Počkej, Santi, proč spí tady? Jo, Santi, vidíš. Pojď. Pojď, bej si lehnout, prosím tě, k sobě, jo? Tak. Je tohle, pro boha, uši. Vždycky tak potichu někde našlapuje. Člověk se vyděsí. Dívka z džungle. Jo, ale to jsem chtěl vědět. Co můžeme dělat tady? Jednoduchou helmu, palcát, gladiuský nůž, ikvu, krátký luk, vrhací oštěpy a reflexní luk. Budeme tady už ne, my prostě neuvidíme tady ty statistiky, no, jaký to má. To mě taky krká tady. Člověk neví. A skříň na nářadí můžeme u toho postavit, teda pokud to máme. Nemáme samozřejmě, to ještě není, nebo to je v doplňcích vlastně, ne? Jo, to je v doplňcích. 200 ocel, okej. Okay. Možná vyrobíme někdy. Možná někdy to vyrobíme. A ze zabezpečení... Okej. Bych jim zkrášlil lehce tak nějakou tu jejich... Kdo nám to kácí? Uši. Ona má farbaření, ne? Jak to má? Farmář. Jo, má. Kolik ona má? 5 a rychle se učí. Hele, ty budeš v noci kácet dříví normálně. Kácet stromy, sekat dříví. Kácet všechno prostě. Tak. Dívka z džungle, co vyděsí, by se mohla jmenovat Bububuš. To teda. Stalo se něco zajímavého, než jsem přišel? Já nevím, kdy jsi přišel. Tohle mi sklíč. Tak, a potřebujeme, hele, tady to máme to dotentovaný. Takže, kolik máme teďka dřeva? 88. No oni to kácejí, ale oni to neodnášejí, to je ten problém trošku. A budeš prostě, hele, máš službu teďka, budeš kácet. A oni to pak odnesou všechno, tak vykácí to tady. Dobrý, a to pak potřebujeme vodný, teď postavíme, vybavíme tady ty pokoje. Zatím to vybavovat možná, jak je na tom Hongabe? Kolik máme? 4 už jenom bylinní léky, to je docela tragédie. Jak je na tom ta infekce? 70% imunita,
A infekce rány 65. Yikes. Asi před 5 minutama. No, tak si pust ten záznam streamu. To, co bylo před 5 minutama. Já ti to tady nebudu převyprávět. Od toho tady je koupé. Nejsem, abych se vždycky zastavil a... Tak. Před 20 minuty jste mohli vidět. Mně přijde, že upravili i ty výnosy z toho sklízení, že taky... Jo, mimochodem... Kde máme jako... Lékařská pohotovost. Kritická výstraha. 89. Jo, to je v pohodě, bude mít imunitu. Bude mít imunitu. Co mají poledne, mají relax mají. Nazdar, nazdar, o čem se baví? O čem se bavíte? Jiřábek, Braxis, cooking with corn cops. Hongabe. V botách, no, tak. Jiřábková a Hongabe se baví v botách, tak jsou holky asi v pohodě. Ty běž tohle to dělat, Boraxis, ty jdeš dělat co, ty jdeš sázet, tebe potřebuji nechat sázet, uši spí a tohle potřebuji přenést, to vezme uši pak asi v noci. Další věc teda, budeme dělat nábytek, Ghost dělá nábytek, Ghost vaří. Kolik máme jídla? Jídla máme dost, ale uděláme to do zásoby. Uděláme jenom jakože, aby se neřeklo. Chtěl jsem tam, že jo, pokoje. Nebo jsem tam chtěl něco jiného. Jsem tam určitě chtěl něco jiného. Já nevím. Nízký stav léčiv. Ne, nepovídej, opravdu. Počkej, on už zase nemůže chodit. Oh, shit. A 99, to už bude imunita, ne, šup, dělej, už zase nemůže chodit. Tak, hurá, imunita, paráda, nice.